Představujeme vám návleky na prsty Touch Gear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na touchi se dočkaly inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsitu displeje. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz. Ano, on to dělá opět nejlíp, jo, otoč se mi prdelí, ano. Či tam to vedeš někam hloubš? Yes, ano. Omgče, co jsem to právě našel? Já jsem legit našel svůj 2014 Twitter. Tak, Turret Armor. 380, 390, 400, 380. Tady je weak spotík nějaký. Ne, to je střecha. Jsou to kreténi. Jo, ne, já jsem to, jsem prodavač. Vymazat tuto hru, proč? Tohle to dílo mi kompenzuje tu minulou hru asi. Koukám. Co? Chat. Takže čene. Charcoal. Takhle, že jo. Vypejkat i dřevem. Takhle? A! Ty čuráku. Podle mě je best tank Tiger AK-47. Okej. Okay. Bych si spletl, vole, blízko s tankama online. S CSkem, ne? No, nebo vole. A jo? Čum na něj. Takhle hraje, prosím tě, rank 50. Hráč na Smasherovi. Good morning. Wow. Wow. Oh, wow. Nemáš třetí opravy, bohužel. Mrzí mě to. Another one. Fresnost to. Z tracku, just kidding. You ty krávo, tak tohle mohlo být za klidně o 1000 víc. Oh, really? Být rád, že jsem rád. Run, bitch, run! Já jsem... Píča, proč jsem tam píknul, kurva! Mám se sem kopulku ATčka. Já taky. Tam je nějaký ten čuček předtím, ne? OK, dostal jsem trečí, no. Čuček? No co jsi to řek? Čuček? Ty řek nějaký víš, čuček. Já jsem kreativní. Jo, kámo, co to je za slovo? No, čuček. No jasný, my jsme trefili oba dva ten čuček, že jo? Čuček? Často, že se nejde slovo čuček prostě. Kikif. Do té nech tanku. To je v gatích násy, to je v gatích, kámo, co to je taky za hlášku, vole, jako jedu si to je dobrý generátor na hlášky, no. Prostě úplně to stejný, hochu. Kámo, co to bylo za zvuky pekla, tohle. GG! Kde jsou ty dveře?
Tam je iron. Jsem vyhodil maso. Já jsem vážně úplně retardovaný asi. Tak. Kde byl ten iron? Tady. Ten movement je fakt retardovaný úplně. A napsal prostě čau bagři. My jsme asi bagři, no. Někdo se identifikuje jako muž, někdo jako žena a někdo jako bagr, no. Co to je? Je to trhlina v časoprostorovém kontinu. Hold, v takový žijeme době. Nevadí. Nevadí. Ty vole, tady probíhá něco 18+. Já bych potřeboval hou, já nemám hou. Ladies and gentlemen, we got him. Tam tam je TVPčko. Nebo tam bude... To je v gatích ale, protože... Ne, TVPčko je tamhle. Ne. Kurva koncept, píče, ale on je spotlu. No, ty nemáš hápka. Ale já možná zkusím tady točit kolem toho. Kamaré, ty vole, jak je rychlej ten leopard! To bylo tak calculated, že jsem stihnu dojet úplně přesně, ne? Jdu. Já jdu. Jo. Že vole na hovno je to, že prostě... Pojď zleva tady, on tu bude mě holdowns. Napravo. Kamu, on stejně má. Piči. Jsem trošku spanekařil tu ránu, no. Bouncel mě! Já taky, what the fuck? Dobrý. Zkusím ho trackovat, jo? Uhrám. Nice, bouncel tě. Element. Akorát něco mají na kepu, kámo, jdu to sem. Dopnu ho. Musíš. Ah, bráško. Měl bys si zrekonstruovat dům. Máš ho moc malej. When the imposter is us. Pam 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 pam. Tututum. Ha. A vidíme se teda buď večer. A večer, what the fuck? Ten nečar je pořád tady. Večer ještě díl. A nebo ho zítra. Hele, je, takže tak. Dobře, my jsme dostali přejezd v parku, to znamená, že jsme museli mít ve městě přes převahu, přesilu. Jeď, kurva, uhni, mám tanky na zádech! Retard, hloupej, v IS-6. A spál jsem si jazyk o brambor horkej. Au. Horkej brambor do huby. Horkej brambor, a to jde vážně, koukej. Ale boha. Máš to za gamer pozičku, jakoby. Gamer pozice. Střelce. Já se bojím, jakože tam bude ta stára vzadu ještě. Střelce si dostal, ok. Střelec. Pan Střelec vypověděl svoji... Dal výpověď prostě. Pěkně. Jsem mrtvej. Oh!